Strana 50, cvičení 4. Přečteme si zadání. Bez počítání porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší rovná se. Jak bez počítání? No, nějak to musím, nemůžu to jenom odhadnout. Uh, aha, můžu. Tady jsou obě dvě závorky. Jsou shodné, tady to je šestkrát a tady to je osmkrát. No tak jasný. Samozřejmě, že to, co vynásobím víckrát, tak bude větší. A tady to bude podobné, tak to vám nebudu prozrazovat. No a tady také. Tak víte co? Odhadněte to porovnání a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máte? Tak se na to podíváme. Tady stejnou závorku jednou čtyřikrát, jednou třikrát. Samozřejmě, že čtyřikrát bude víc. Stejnou závorku 6x, šestkrát, sedmkrát, takže tam, kde násobíme vyšším číslem. Taky stejná závorka a je jedno, jestli ji násobíme ze předu nebo ze zadu. Násobíme stejnou závorku stejným číslem, tak by to mělo být rovná se. Je to tak? Svítíme zeleně. Rychlé, ale docela zajímavé cvičení.